Takže ahoj, vítejte u dalšího videa. Je to moje třetí video na kanále Reality for Girls. A první a poslední video v této blbé kvalitě. A já jsem se vás chtěla říct, jestli to nemáte tento tonující krém od Bálej. A jestli ho někdo máte, jak jste s tím spokojení. Vypadá to takto. A já jsem nechtěla, aby to bylo make-up, ani baby cream. BB cream. A teď to je docela pěkný. Pěkný to jako je vidět. Není to právě vidět a já jsem ani nechtěla, aby to bylo prostě vidět. Já vám to ukážu na ruce. Má to mít půlní kivy. Je to skloubůní, to uvidíte. Tak se vypadá, že to je jako nějaký make-up. Bo tak. Ale když to fakt rozetřete, tak by to jako nemělo být vidět. Říkala sestřenka. To voní tak božsky. No opravdu to není vidět. No prostě bomba, ne? Bomba. Toníčka. Takže jestli ho máte, tak mi napište, prosím. Jak jste si spokojení, já jsem chtěla říct, je 11 hodin a 9 minut. To nemám řešit a jenom zítra, dneska je 30.12.2013, zítra je 30.1.12.2013, což určitě všichni víme, to bude. Ano, Silvestr. A bude to silvestrovské líčení, první můj tutoriál. Doufám, že mi to povede. Doufám, že s tím budete všichni spokojení. To jsem to viděla. Já jsem vám chtěla ukázat lak, který se zítra budu lakovat nechty. A to je ten od New Car. Je to odstín 210. Je to takovýhle božský lak. Má to strašně božskou barvu. Vidíte? Takový jako tarletový. Takže ten odstín je. Jo. Já ho ulovila za 20 korun do výprodej v Rossmanu a strašně ráda chodím do Rossmanu. Takže má vydržet 7 dní. Musí tam přečetli, nemá. Můžeme položit ruku. Takže jako to se mi líbí. Jako za 20 korun nakupte to. Takovýhle strašně hezké. Takže tak vám je zítra ukážu ve videu. Mějte se pěkně a zatím pa.